Je 21. srpna. Právě začaly speciální události komentáře, ve kterých se vrátíme o 50 let zpátky. S Michalem Kubalem. A Světlanou Vitovskou. Jedno datum, jediné téma z mnoha úhlu. A ve studiu vítám pamětníky události roku 1968. Petra Pitharta, bývalého předsedu Senátu a také české vlády v rámci federace. Dobrý večer. Dobrý večer. A Luboše Dobrovského, bývalého ministra obrany a velvyslance v Rusku. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pánové, viděli jsme Václavské náměstí teď. Tomu Václavskému náměstí ale předcházel taky pietní akt u budovy Českého rozhlasu, kde někteří lidé vypískali premiéra Andreje Babiše a taky předsedu sněmovny Radka Vondráčka z hnutí ANO. Když jste to viděli, bylo to nutné? Je to něco, co patří k takhle pietní akci? Pane Pitharte. Já řeknu rovnou, že ne. Ať si lidi to pískání schovají na vhodnější příležitosti. Já jim rozumím, ale tam se to nehodilo prostě. Nehodilo. Pane Dobrovský. Je mi to líto. Pískáním toho mnoho nezmůžeme. Neměli jsme ho volit. Dobře. A teď se vrátíme tedy o 50 let zpátky. Co jste se... moc? Je to moc. Já jsem to už nezažila. Vy ano. Co jste se za těch 50 let dozvěděli o Češích a sami o sobě, pane Pitharte? Že jsou v určitých vypjatých situacích skvělí a že jim to nevydrží. Tomu kdysi za první republiky takový už zapomenutý sociolog Emanuel Chalupný říkal, to je základní rys české povahy, anticipace. Obrovské předsevzetí, nadšení, spousta energie, nápadu a pak ochabnutí. A co vy osobně, co jste se o sobě dozvěděl? O sobě jsem se dozvěděl, že vydržím lecos. Pane Dobrovský, co vy a Češi za 50 let? Já jsem se především dozvěděl, že jsme ztratili zájem o politiku a domníváme se, že se bez ní obejdeme. A dozvěděl jsem se to, co jsem už věděl, že to je neuvěřitelně nebezpečný, potvrdilo se mi to, že se totiž potom výkonem moci, nikoliv politikou, začnou zabývat někteří, jako třeba teď u nás, náš pan prezident a náš pan premiér. My se teď díváme zase zpátky na Václavské náměstí, kde znovu Marta Kubišová teď živě zpívá modlitbu pro Martu. Pánové, když jsem se ptala svojí maminky na to, její 70 let, co se jí vybaví, když se řekne srpen 68 a ptala jsem se i jejich kamarádek, tak ona mi říkala, bála jsem se, že už neuvidím svoji maminku. Bála jsem se, že bude válka. Tanky, lidi nakupovali všechno, co bylo prostě tak skupovat. Co je ta vaše nejintenzivnější vzpomínka na srpen 68, pane Dobrovský? Moje nejsilnější vzpomínka je na to, jak opravdu překvapivě zklamali všichni naši tehdejší mocenští představitelé. Jak vlastně do svých funkcí zřejmě vstupovali bez té odpovědnosti, kterou takový člověk musí mít. Od tehdejšího prezidenta až po tehdejšího teda generálního tajemníka komunistické strany. Oni si najednou v situaci, kterou museli předpokládali, kde kdo z občanů, kteří neměli takové informace jako oni, a oni to nepředpokládali, najednou nevěděli, co mají dělat. A to je výraz nezodpovědnosti. Tak já to musím vybalancovat. Moje vzpomínka je, že těch prvních 6 dnů, kdy byl národ vlastně poprvé ve svých dějinách bez vůdců, se lidi chovali skvěle. Naprosto skvěle. Neorganizovaně, organizovaně, statečně. Neposlechli doslova politiky, kteří jim radili, aby se do ničeho nepletli. Kdyby se nepletli ty mladí lidi, které teď vidíme v posledních dnech na obrazovkách, tak bychom se nemohli podívat sami sobě do očí. Oni to zachránili. Teď se můžeme podívat ještě jednou živě na to, jak lidé na Václavském náměstí reagují na Martu Kubišovou a její modlitbu. Tehdy se vláda věcí do rukou lidu nevrátila. Vrátila se dnes, pane Dobrovský?
Víte, já už jsem před chvíli řekl, že jsme ztratili zájem o politiku, že jsme se začali domnívat, že se bez politiky obejdeme. A takže nemyslím si, že by se politika vrátila do rukou lidu, nebo moc, že by se vrátila do rukou lidu. Ono taky k tomu lidu patří ještě nějaké osobnosti, které nabídnou nějaké hodnoty. A já těch osobností příliš nevidím, zejména těch, kteří by byli přímo v té politice. My jsme dnes na 24. celý den připomínali okupaci Československa. Když jsem viděla ty záběry těch odhodlaných, naštvaných lidí, tak mě napadlo, kam pak zmizeli. Co se s nimi stalo? Oni na nějakou dobu jakoby odpadli, ale já jsem pevně přesvědčen, že se začátkem školního roku, s koncem prázdnin vrátí. A že to tady ti, kteří byli zvoleni a byli, že to nebudou mít lehké. A kde se ztratili ti v tom roce 68? Protože to byly tisíce lidí na ulicích, kteří byli zklamaní tím, co se stalo, ale byli odhodlaní. Proč zmizeli a tak rychle? Oni byli strašně zklamaní. Oni příliš věřili svým vůdcům. A tehdy neexistovaly mechanismy, abyste ty umoci od té moci mohli poslat domů. Takže já tomu rozumím. To zklamání bylo obrovské. Odhodlání bylo obrovské. A podle toho bylo obrovské i to zklamání. Pane Dobrovský, co pro vás osobně bylo větší zklamání? To, že nás obsadili Rusové, na které jsme do té doby se dívali jako na osvoboditele, nebo to, že ten náš národ zradila politická elita? Já už jsem se dávno na občany tehdejšího Sovětského svazu nedíval jenom jako na osvoboditele. Já jsem měl příliš mnoho zkušeností jednak svým vzděláním rusisty, s Ruskem vůbec, a jednak jako dopisovatel Československého rozhlasu v Rusku. A měl jsem zkušenosti, které výrazně potlačovaly tu vděčnost za to osvobození. A zejména v těch letech 67-68, kdy jsem slyšel od představitelů ruského státu jen ty nejhorší pomluvy o mé zemi. Pane Pidharte, vy jste pro info řekl, že jste tehdy poprvé a naposledy žil s pocitem, že svět může být lepší. Vy jste opravdu věřil v myšlenku socialismu s lidskou tváří? Ne. Já jsem věděl, že když budeme mít volné ruce, tak to samozřejmě dopadne jinak. Ale já jsem nikdy třeba tohleto opojivé heslo neopakoval, ale já jsem věřil, že dřív nebo později se prostě dostaneme na dráhu, která nebude znamenat, jak bych to řekl, jak se tenkrát myslelo, spásu pro celý svět, že my něco objevíme. To jsem byl na to vždycky velký skeptik, ale věřil jsem. Ano, byla taková atmosféra na jaře, začátkem léta, že by... No tak možná jsem byl blout, no myslel jsem si to. Pane Dobrovský, vy jste v rozhovoru pro Hospodářské noviny řekl, že když se nemobilizují vzdělanci, čeká nás doba temna. Po invazi nastala doba, která se nazývala normalizací. Jak byste nazval tu dnešní dobu, ve které žijeme teď? No, to je normalizace, jako když ji vyšije. Víte, já jsem od jednoho ministra dostal nedávno pozvánku na recepci a já jsem na tu pozvánku měl odpovědět. Já jsem tam zavolal tomu člověku, který se mě ptal, proč volám. Jsem řekl, že volám, abych řekl, že tam nepřijdu, protože existuje jisté riziko, že bych se mohl potkat s panem ministrem a že by se mi neudělalo dobře. A ten člověk se neuvěřitelně rozchechtal a pravil, no je, takových nás tady je. A to je normalizace. Je to normalizace, pane Pidharte, v čem no, dnes žijeme? To je prostě double řeč, dvojí řeč.
na jedné straně jsem loajální úředník a na druhé straně si myslím něco úplně jiného. A vydržím v té roli toho úředníka. To je normalizace. Ale ne, není všechno ztraceno, pro boha. Čekají nás volby. Ztraceno bylo ale před těmi 50 lety. Někteří Čechoslováci chtěli bojovat a nemohli. A Michal k tomu řekne víc. Operace Dunaj, což byl krycí název invaze, byla z vojenského hlediska největší armádní akcí v Evropě od druhé světové války. Pro její velitele mimořádně úspěšná. Československé jednotky prakticky neměly šanci. I proto dostali rozkaz neklást odpor a zůstat v kasárnách. Jenže třeba výsadkáři z Holešova na Kroměřížsku bojovat chtěli. Rozkaz ale nepřišel. Aspoň tedy nepustili invazní vojska do kasáren a někteří se v terénu dokonce připravovali na akce odporu. A po půl století se teď na stejných místech setkali znovu. 200 někdejších výsadkářů. Někteří se neviděli 50 let. Hned ráno, 21. srpna 1968, chtěla kasárna obsadit invazní vojska. Výsadkáři, tehdejší elita československé armády, to ale nedovolili. Tady před kasárnami stály sovětské tanky. Brána ale zůstala zavřená. Výsadkáři nedovolili okupantům ani nabrat vodu. Nepustit vojska do kasáren, což jsme dodrželi. Tady nás obstoupili, že před bránou odevřete, neodevřem. Velitel útvaru rozhodl na svoji zodpovědnost. První, že udal kruhovou obranu kasáren. Drama mohlo být ještě větší. Do lesů nad Holešovem odešli z kasáren oddíly zvláštního určení. Tady, aniž by okupanti o nich věděli, čekali na rozkaz k boji. Výsadkáři byli cvičeni pro boj v týru nepřítele. Ve hře byl útok na nic netušící Rusy, nebo ještě odvážnější plán. Osvobodit internovaného Alexandra Dubčeka. Na rozkaz čekali výsadkáři 3 dny. Ten moment překvapení, kdyby jsme udělali my tady na ty přijíždějící jednotky, tak bychom je prostě zlikvidovali, že jenom, že to už by byla válka. Místo rozkazu k útoku přišel jiný pokyn. Stáhnout se zpět a do skladu vrátit zbraně i střelivo. O rok později, v 69. se odbojní vojáci dočkali odvety. Velitele z armády vyhodili, výsadkový pluk zrušili. Josef Kvasnička, Česká televize. Pane Dobrovský, vy se hlásíte o slovo. Víte, bojovat proti půlmilionové armádě vyběhnutím s kasárem nelze. Všichni naši představitelé, i ti civilní, političtí, i ty vojenští, dobře věděli, že ta neustále prodlužovaná, ta prodlužovaná cvičení, že jsou ve skutečnosti přípravou k takovému útoku na Československo. Neudělali nic. Nevolali po mobilizaci. Měli? Ne, žádná mobilizace nebyla, nebo snad někdo vyhlásil mobilizaci. Naopak, dělalo se, jako by se nechumelilo. A mělo se dělat něco jiného, pane Pidharte? Tak mohlo se to dělat. Není nikdy tak bojovat nebo nebojovat. Teď mezi tím je spousta možností. O jedné se teď dovídáme a já se ptám a nevím koho, proč se o tom dovídáme teď. O těch holešovských chlapících a jsem hrdej na ty dneska staré pány. Ale já se o to hodně zajímal, já jsem to nevěděl, já nevím, proč prostě se bráníme připustit, že někteří z nás přece jenom to nevzdali okamžitě. Teď stačilo prostě neotevřít hned vrata kasáren, nepředat letiště. Samozřejmě, že to bylo všechno prohrané, ale my jsme si mohli zvolit čestnější způsob porážky. Bylo samozřejmě by to nás, hlavně politici. Bylo by to pro nás, pro lidi, kteří jsme v té době žili a potom to lepší, by abychom se s tím vyrovnali, to, to co se by tady bylo, dělo. Že bychom se měli prostě, že bychom měli na co vzpomínat. A takhle prostě zůstává hanba, že to první vzdali politici a po nich to vzdali i lidi. Ale není to úplně pravda, když to teď vidíme. Pane Dobrovský, Západ nám tehdy nepomohl. Bylo to správné rozhodnutí s ohledem na možnost nového válečného konfliktu? Já neumím rozhodnout tu otázku, jestli to bylo správně nebo ne. Tak to bylo. Ale to rozhodující nebylo to, že nám Západ nepomohl. To rozhodující bylo, že jsme si nepomáhali sami. Existovala přece možnost vytvořit situaci, která by hrozila
těm útočníkům, že dojde k boji. A já jsem pevně přesvědčen, že by to byli oni, Sověti, kteří by hledali nějakou diplomatickou cestu, kterou by naplňovali tedy alespoň částečně své požadavky vůči tehdejšímu vedení Československa politickému. Vy jste se po revoluci podílel na odsunu sovětských vojsk. Když se na to podíváte z dnešního pohledu, měli jste a mohli jste tehdy udělat něco jinak? Nebo to bylo tak, jak to šlo nejlépe? Myslíte ten odsun? Ano. Myslím si, že se to podařilo díky mnoha lidem i na té sovětské straně uskutečnit v možné nejkratší době. Souhlasíte, pane Pidharte? Souhlasím. A tenkrát mě znovu šokovalo, že prostě sovětská strana s tím zřejmě vůbec nepočítala. Že prostě byli překvapení, že budeme chtít, aby se odsunuli. Tak tvrdí a naléhaví. No oni taky vůbec nevěděli, co s těma lidma udělat. Že? Vy jste v tom sehrál poměrně dost důležitou roli, protože jste byl takovým převozníkem mezi tím, co chtěl Václav Havel a co se dělo v Sovětském svazu. Tam jste zaintervenoval u pana Gorbačova, jak jsem četla. No, to jsem nebyl ani tak já, ale byl to tedy můj parťák Abojimov, velvyslanec Abojimov, který mě naprosto otevřeně řekl, že se dostávají do situace, kdy mají obavu z toho, že se jim vojska stahovaná z Evropy zbouří, že nemají kde ubytovat, že je potřeba prodloužit ten tu půl rok, který záležitost. A protože jsme se už docela znali za tu dobu toho jednání, tak já jsem porozuměl tomu, že si nedělá legraci a dohodli jsme se, že Gorbačov požádá o to prodloužení a já se pokusím ještě s jedním generálem přemluvit prezidenta Havla, aby té žádosti vyhověl. To se podařilo. A jsou z té doby ještě nějaká tajemství? Ptám se na to z toho důvodu, že před dvěma lety jste říkal, že se vám ani jako ministru obrany nepodařilo zjistit, jestli tu Sověti měli jaderné hlavice nebo ne. Dnes jste už chytřejší, ale víte něco víc nebo ne? To, paní redaktorko, já jsem nikdy neříkal. Já jsem četla rozhovor o hospodářství. Že moje poznatky jsou takové, že tady jaderné hlavice nebyly, že tady byly pouze sklady, do kterých by mohly být jaderné hlavice přemístěny za určitých okolností, kdyby se pohotovost zvýšila na určitý stupeň. Byly tady nosiče. Pane Pidharte, ještě mi řekněte, je něco, co o srpnu 68 nevíte a na co byste chtěl znát odpověď? No, já už jsem o tom před chvilkou mluvil. Já prostě jsem nevěděl a nevím, jestli se mám za to stydět, jestli to moje chyba. Třeba o těch Holešovských. Já si myslím, že bylo něco, už jsem se dověděl, víc vojáků, kteří se prostě odmítli podřídit okamžitě těm rozkazům. Všichni to strašně odskákali, ale já myslím, že se jim nedostalo přiměřené úcty. Ano. Teď už je často pozdě prostě. Tak my se budeme ptát i za vás. My se bojíme prostě přiznat, že někteří z nás prostě měli odvahu se postavit. Ne snad střílet, ale prostě postavit se třeba zamčenými vraty. A my se pořád toho bojíme, i té myšlenky, že bychom mohli dělat něco jiného, než prostě zvednout prostě ruce nahoru. Pánové, já vám děkuji za to, že jste přišli do Událostí komentářů. Hezký večer. My děkujeme. Prezident Kiska pronesl večer v televizi Projev. Okupáciu našej krajiny vojskami Varšavskej zmluvy dnes odsudzujú 3/5 obyvateľov Slovenska. Pribúda však tých, ktorí o nej vedia málo alebo nič. A to najmä medzi mladými ľuďmi. Prosím preto rodičov, učiteľov, príbuzných, ako aj pamätníkov, aby si v tieto dni našli tú chvíľku času a s mladšími ľuďmi a deťmi sa podelili o svoje poznatky a skúsenosti. Aby im priblížili časy nádeje, ale aj chvíle zrady, zúfalstva a poníženia. Dalšími hosty ve studiu jsou Radek Vondráček, předseda Poslanecké sněmovny za hnutí ANO. Dobrý večer.
Dobrý večer. Miroslava Němcová, poslankyně ODS. Dobrý večer. Dobrý večer. Jiří Dienstbier, senátor ČSSD. Dobrý večer. Hezký večer. A pan poslanec Stanislav Grospič z KSČM. Dobrý večer. Dobrý večer. Slovenský prezident promluvil, český mlčí. Respektujete rozhodnutí Miloše Zemana v den výročí invaze do Československa nepronést projev, pane Vondráčku? Zvolil tichou vzpomínku. Na důvody jsem si to ptát pana prezidenta. Jak já se ptám dneska, na to, jestli to respektujete. No, nic jiného mi nezbývá, než respektovat. Je to stejná forma, jako říct projev. Jak vidíte, je špatně říkat projev, stejně tam pískají, je špatné neříkat žádný. Což byl dneska docela častý komentář na sociálních sítích. Paní Němcová. Pak se ptejme, na co máme prezidenta, jestliže v zásadních okamžicích, které připomínají naši historii, zvolí něco, čemu on říká ticho vzpomínku. Myslím, že to je přesně ten okamžik, kdy má být hlavu státu slyšet. Neumím si představit, kdy v jiné normálně fungující zemi by její nejvyšší ústavní reprezentant se nepostavil před občany a nepřipomněl jim symboliku těchto událostí a jejich poselství k dnešku. Pane senátore. Já samozřejmě neznám přesně ty důvody, takže bych mohl spekulovat například, jestli prezident je v takovém zdravotním stavu, jestli vůbec ještě by zvládnul účast na takovéto akci. Mám pochybnosti, že tomu tak je v poslední době. V každém případě bych očekával nějaké vyjádření. Ta míra statečnosti, na kterou se odvolává jeho mluvčí, tu míru statečnosti mělo spoustu lidí a mnoho lidí mělo také mnohem větší míru statečnosti. Takže bych od prezidenta taky spíše očekával aktivnější přístup v takovémto výročí. Pane Grospiči, vy jste čekal nějaký projev od pana prezidenta? Já jsem po těch posledních měsících a událostech ani nečekal žádný jeho projev, ale konec konců myslím si, že on se vyjádřil k té věci, vyjádřil se i v předchozích letech, dal na srozuměnou, že si na těch vyjádřeních trvá, čili respektuju to, že to je rozhodnutí pana prezidenta. Paní Němcová, vy jste zažila okupaci Československa. Bylo vám sice 15, ale určitě nějakou vzpomínku máte. Jaká je ta nejsilnější? Bylo mi skoro 16, byly to prázdniny. Byla jsem u tety pod Blanicku a budila mě slovy, jako asi mnoho prázdninových dětí tehdy slyšelo v Slávě válka. A ten téměř 16-letý člověk už si umí představit, co za tím slovem je, takže můj dojem byl, že najednou jsem daleko od mámy, že se za ní za každou cenu musím dostat z toho Podblanicka domů na Vysočinu a takovou jsem volila pionýrskou cestu ke zděšení celé rodiny a prodírala jsem se tehdy s matkem, který v zemi panoval a dostala jsem se všemi možnými spoji, které z části jezdily, nejezdily domů, abych byla doma, protože jsem vnitřně cítila, že je to strašně důležité, ale ještě než jsem nastoupila tuhle cestu, tak si vzpomínám na ty tanky ve Vlašimi, jak tam projížděli, jak jsme se s tetou těskli ke zdi. Takový zvířený pach, úplně dnešek mi to tak živě připomněl. Každý rok si to připomínám, ale to 50. výročí na člověka zapůsobí nějak jinak. Na světě byl ještě pan Grospič, tomu byly teprve 4 roky, ale vzpomenete si vy, kdy jste poprvé slyšel o srpnu 68 a co? Určitě si nespomenu na to, jak jsem prožíval toto období ve 4 letech. To asi po mě nemůžete chtít, paní redaktorko. Ne, na to se neptám. Ptám se na ale to, když jste poprvé slyšel. Vnímám to, že to bylo zcela určitě někdy v průběhu základní školy. A změnil se od té doby nějak váš pohled? Tak si myslím, že jsem to, na to přijímal konzistentně a jsem si na to vytvořil určitý svůj pohled, který bych řekl, jsem si postupem doby různě doplňoval, upravoval, tak jak jsem získával určité poznatky a znalosti. A dnes si myslím, že ten postoj je určitým způsobem konzistentně vyprofilovaný. A můžete nám tedy říct, jaký ten konzistentní vyprofilovaný postoj k invazi v roce 68 je? Ono to tady zaznělo mnohokrát z úst i řady jiných lidí, takže možná se v tom pohledu určitým způsobem budeme shodovat. Prostě zásadně to vnímám jako historickou událost, která samozřejmě proběhla a nelze ji pomíjet z pohledu našich dějin. Vnímám jako událost, která nebyla šťastná. Možná se s řadou kolegů, kteří jsou i dnes ve studiu, budu lišit z pohledu na ty příčiny, které k tomu vedly, ale konec konců myslím si, že měla ta situace být řešena jinak. Myslím si, že se ukázalo, že tehdy zcela určitě část vedení selhala,
A vnímáte řada, to jako řada okupaci, politiků, to, co se stalo? S tím, že volila cestu, která ukazovala, že nebyla schopna zvládnout tu situaci, která byla tehdy v Československu. A poznamenalo to českou společnost, československou společnost tehdy, dnes i českou společnost. Poznamenalo to zcela určitě i naše komunistické hnutí. A pane Grospiči, byla to okupace hnutí, z vašeho pohledu? Byla to okupace z vašeho pohledu nebo ne? Vy jste říkal nešťastná událost, to se od okupace poměrně dost pohledu to byl, z mého pohledu to byl vstup vojsk, který proběhl do Československé republiky, ke kterému nemělo dojít, byť se tak stalo. Stalo se to za okolností, že o 20 let byla prodloužena se evidentně doba, tedy snahy budovat jinou společnost. A můžete jenom říct okupace ano, ne? A v této souvislosti, já vám na to odpovídám, a v této souvislosti si myslím, že to bylo do určité míry Pyrrhovo vítězství a byl bych opatrný s používáním slova okupace, protože to si myslím, že by se dalo hovořit třeba v srovnání s nacistickou okupací, kde zde byl protektor, úplně jiný režim. Takže když tady to nebyla době, okupace, tady v té tak době to bylo fungovala celá legitimní vláda, nebyl tady žádný protektor, nebyly tady žádné direktivy, takže bych byl velice opatrný. A legitimní vláda to ovšem za okupaci označila tedy. Dokonce i ta tehdejší komunistická legitimní vláda a politbyro komunistické strany. Já si myslím, že v té době ta legitimní vláda už v podstatě přestávala fungovat a plnit účel legitimní vlády, čili se dá pochybovat o tom, jestli měla či neměla legitimní mandát. Takže to je ten moment tragický právě, který vedl k těm událostem, že nebyla schopna zvládnout vlastní zemi. Tak já nevím už, co by se mělo nazvat okupací, než to, že do suverénní země za porušení mezinárodního práva vtrhnou statisíce vojáků, tanky, postřílí naše občany. Dneska jsme si připomínali u rozhlasu ty, kteří padli hned ten první den. Co jiného už lze nazvat okupací? Mě tahle ta řeč, kdy tančíte, pane kolego, kolem horké kaše a vykládáte nám tady nesmysly o tom, že to byl nějaký asi vstup vojsku, to zní skoro jako návštěva a holce jim tady líbilo, tak tady 20 let pobyli. Ale to přece byla okupace, jako když ji vystřihne. Je to stejný model, kdy země přišla o svobodu 20 let. Tady generace, které byly buď to ti, kteří utekli, tak ti, kteří tady zůstali, neměli přece možnost normálně žít. Proč se upálil Jan Palach v době, kdy krátce poté vstupuje Andrej Babiš do komunistické strany, tak 21-letý Jan Palach se upaluje, 26-letý Andrej Babiš vstupuje do komunistické strany a dostává zápis pod krycím názvem Bureš do těch seznamů. Nechme reagovat pana Vondráčka. Tak přece co to bylo jiného než okupace, nesvoboda, nikdo nemohl svobodně tady žít. Proč jste pronásledovali všechny, paní Němcová, kteří promluvili proti... Ještě proti, je tady pan Vondráček, který by možná mohl reagovat na pana Grospiče. Já si dovolím reagovat, že si myslím, že... Oni si to rozdají sami. Ne, vy jste tady ne, taky. Ne, vy jste, a vy jste součástí vlády, kterou podpořila KSČM. Okupace, ano. 100 000 emigrací, přes 100 mrtvých. To nadechnutí v kultuře, nadějná muzika, všechno pryč, 20 let bez svobody. Já nevím, co bych k tomu dodával. Je dobře, že si to dnes připomínáme. Já myslím, že si můžeme říct, že to byla okupace, že snad. Já se přiznám, že také nerozumím tomu, proč že tím nic nepokazíme. Proč komunisté dneska nemohou na rovinu přiznat, že to okupace byla, protože nic jiného tam prostě nemohlo proč být. Pane Grospiče, nemůžete přiznat na rovinu, že to byla okupace? My jsme na rovinu přiznali, že to vnímáme jako vstup vojsk, který nebyl správný, nemělo k němu dojít a tak poškodil českou společnost. Vstup vojsk to byl, to jste nemuseli přiznávat. To je fakt, který poškodil, se stal. Ne, my jsme to museli přiznat, protože já si myslím, vstoupíte. Že to není žádné tančení kolem slov, jak tady zaznělo. To je náš legitimní názor. My jsme konzistentní v tom, že si myslíme, že to byl velice špatný krok, že k němu nemělo dojít a že ta situace měla být řešena jinými prostředky, jiným způsobem a že i prodloužení doby budování jiné společnosti o těch 20 let se ukázalo jako do určité míry Pyrrhovo vítězství, které nedokázala využít ani jedna z protagonistických sil v tehdejším
Československu. Michal nám ukáže, odkud a jak přišla vojska Varšavské smlouvy do Československa. Pojďme se podívat na ten začátek, konkrétně na mapě s nápisem Příchod okupačních vojsk. Z 20. na 21. srpna do Československa proudila vojska ze všech stran. Samozřejmě s výjimkou hranic s Rakouskem a západním Německem. Místní vojenské jednotky z jednotlivých zemí poskytovaly podporu sovětským vojskům. Na Prahu a Plzeň měli podporu východoněmeckých vojáků, i když hranice překročila podle historiků pouze jedna průzkumná skupina z NDR. Nejsilnější vojenské uskupení, složené ze Sovětů a Poláků, postupovalo ze severu. Obsazovalo prostor od Jablonce nad Nisou až po Žilinu. V Užhorodě doplnili sovětské vojáky Bulhaři, kteří s nimi směřovali na Košice a Banskou Bystrici. A v Bratislavu a Břeclav potom obsazovala sovětská armáda společně s Maďary. V konkrétních počtech vojáků ruské zdroje, které se jediné považují za oficiální, měl by říci sovětské zdroje, uvádějí, že sovětská armáda zapojila do okupačních manévrů až 350 tisíc osob. Maďaři poskytli asi 17 tisíc vojáků, nelze ale doložit, kolik z nich skutečně hranice překročilo. Poláci sami uvádějí, že sem v srpnu 68 poslali téměř 25 tisíc vojáků. 2 tisíce lidí poslali Bulhaři a jen 9 vojáků v uniformách Národní lidové armády NDR překročilo československé hranice. Ostatní zůstali na svém území v záloze. Paní Němcová, měli jsme se tehdy bránit? Je to nejtěžší asi otázka, kterou můžete každému položit, protože když slyším ty vojenské historiky, ty, kteří uměli posoudit, jaká šance by při naší obraně byla na to, abychom byli úspěšní a říkají, že je nulová, tak to člověku bere vítr z plachet při té argumentaci. Ale na druhé straně si vzpomínám na film a vše, co jsem četla o rozhodování nejtemnější hodině, jak ji sám nazval Winston Churchill, který byl v podobné situaci, kdy jeho země nevyzbrojená, nepřipravená na válku a musela se rozhodnout, zda bude za cenu strašlivých ztrát čelit tomu zlu, které cítila, že přichází a rozhodla se čelit. Myslím si, že já neumím říct, že a nejsem voják, který by to uměl rozhodnout. Tu zkušenost nemám. Ale z toho zpětného pohledu na to, co to udělala s mentalitou národa, který v klíčových chvílích se nebrání a neplatí tu největší cenu, která je odvahu, riskování, život, tak jako ji potom třeba zaplatil Jan Palach nebo Jan Zajíc, o kterém jsem se nezmínila, tak to něco potom s tou mentalitou národa dělá a není to dobré. Pane Grospiči, bylo správné rozhodnutí nemobilizovat tehdy a zůstat v kasárnách? Myslím si, že to je velice těžké toto hodnotit s odstupem doby. To by asi nejlépe dokázali hodnotit ty, kteří tu dobu prožili aktivně, to znamená, měli tu možnost se rozhodnout tak či onak, protože si myslím, a narážím tady na to, co jsem řekl, že bych byl velice opatrný s používáním toho slova okupace, protože ten vstup, nemusíte se z toho zbláznit, paní kolegyně, protože vstup vojsk byl zcela určitě traumatem, který si nese naše společnost dodnes, ale nedošlo tady k likvidaci státního řízení, státních orgánů, veřejné správy, k zásahům a co tedy nastalo do této vás? Politické moci. Takový v takovém případě, v jakém třeba dochází při okupaci, když si taky budeme vzpomínat výročí 80 let vlastně Michovského diktátu, nebo když bychom třeba hovořili o jiných případech ze světa. Čili já si myslím, že ty věci jsou samozřejmě tragické, poznamenaly dlouhodobě naší společnost, poznamenaly i naší stranu. A v tento moment si myslím, že asi byl volen kompromis, který vedl k tomu, aby nedošlo k nějakému tomu krveprolití. Michal nám ukáže názorně, jaké tanky sem Varšavská smlouva poslala. Ještě jednou dobrý večer. Tentokrát z našeho virtuálního studia, které se pro tuto chvíli proměnilo tankové garáže. A protože se budeme pohybovat okolo zbraní, radši pro tuto chvíli neformálnější oděv. Sako se sem přece jenom příliš nehodí. Jak zpíval Karel Kryl v písni, která se pak stala symbolem srpnových dnů, přijeli v hranatých železných maringotkách. Tohle je jedna z nich, vojenským označením tank T-55. I když v té době měly hlavně sovětské jednotky ve výzbroji modernější stroje, právě tenhle tank tvořil páteř invazních armád.
Právě tenhle stroj se stal symbolem udušení pražského jara. 36-tunové monstrum, které burácelo ulicemi československých měst. Na šířku měl něco přes 3 metry, na délku 6,5, z hlavní dopředu 9 metrů. Až po věž, vysoký necelé 2,5 metru, o 70 cm vyšší než lidi, kteří ho třeba před pražským rozhlasem obklopili. Na silnici se mohl hnát až rychlostí 50 km v hodině, s fascinující spotřebou 410 litrů na 100 km. V zimě ještě o 40 litrů víc. Velení Varšavské smlouvy nikdy neuvedlo přesné počty vojáků a techniky nasazených v rámci operace Dunaj. Odhady tehdejších československých velitelů ale říkali, že pár dnů po začátku invaze bylo v akci na 500 000 vojáků a na našem území bylo 6300 tanků. V drtivé většině právě T-55. Právě dva stroje tohoto typu překročily hranice jako první. Zřejmě kvůli chybnému rozkazu vyrazili z tehdejší NDR na československé území 80 minut před oficiálním začátkem operace. Ten byl stanovený na 20. srpna 23 hodin. Konstrukcí nástupce legendárního sovětského tanku T-34, tanku, který hrál klíčovou roli v porážce nacistického Německa. 23 let poté, co se na strojích Koněvovy armády rozjásaní Pražani v květnu projížděli ulicemi osvobozené metropole, vjeli do Prahy opět sovětské tanky. Opět je obklopili davy zdejších obyvatel. Tentokrát ale rozezlených a zdrcených tím, co se dělo. Vojska všech zemí Varšavské smlouvy měla prakticky totožnou výzbroj. Jedním ze symbolů okupace se tak stal tento bílý kříž, namalovaný na každém tanku nebo obrněném vozidle. Označení, které odlišovalo techniku invazních vojsk od té československé. Jsou známé záběry, jak hlavně během střetů o rozhlas hoří tanky uprostřed protestujících lidí. Samozřejmě demonstranti proti ocelovým monstrum neměli prakticky žádnou šanci. Jeho pancíř byl až 20 cm a k tomu výzbroj 100 mm kanón a 2 kulomety. Mimochodem, stopy po střelách z nich jsou dodnes v centru Prahy patrné. Mimo jiné na rekonstruované budově Národního muzea. Na tu okupanti zaútočili, protože si mysleli, že právě to je sídlo československého rozhlasu. Zdánlivě nedotknutelné monstrum, ale slabé místo bylo tohle. Doplňkové sudy, přídavné nádrže za věží tanku. To byla nejzranitelnější část. Historici uvádějí, že v Praze tehdy hořelo 5 tanků, z toho 3 na místě nejintenzivnějších střetů před rozhlasem. Právě tam, 21. srpna dopoledne, požár dokonce jeden stroj úplně zničil. Posádka ho opustila. Tady vidíme poklopy, kterými se z tanku dalo dostat. Další stroj, hořící vrak, tehdy odtlačil do vedlejší ulice. T-55, nejrozšířenější tank historie. Stroj, který mnozí přirovnávají kvůli jednoduchosti a účelnosti ke Kalašnikovu, dodnes slouží v mnoha armádách světa. Mimochodem, první bojové nasazení zažil tenhle stroj v roce 1956 při potlačení protikomunistického povstání v Maďarsku. Páteř operace Dunaj. Z vojenského hlediska to byla největší vojenská operace v Evropě od konce druhé světové války, pro své velitele mimořádně úspěšná akce. Pro Československo konec iluzí jedné generace. Brutálně zpřetrhaný sen o lepší budoucnosti. A není větší symbol toho všeho, než právě tenhle stroj. A právě tenhle stroj projížděl i Vinohradskou ulicí, kde vy jste byl dnes, pane Vondráčku, s vaším stranickým šéfem Andrejem Babišem při pětním aktu u Českého rozhlasu. Část lidí vás tam vypískala. Jak vám bylo? Bylo to mimořádně vulgární v některých okamžicích a hlavně je škoda, že ten pískot, že to nedokázali ovládnout, aspoň když zněla ta pětní hudba, když se kladly věnce. A ani špetka pochopení, když si vezmeme fakta, že Andrej Babiš vstoupil do KSČ v roce 1980, tedy až po okupaci, že ho Ústav paměti národa na Slovensku vede jako spolupracovníka státní bezpečnosti, ani to nemůžete vzít jako omluvenku pro ty, kteří protestovali proti tomu, že právě on byl úctí k památku obětí. Tam umřelo 17 lidí tam na tom místě. Co to má společného s tím, že byl Andrej Babiš 4 roky? Já se ptám, jestli komunistické strany. Prostě měla by být nějaká přiměřenost. Tak možná, že při pětě to není úplně nejvhodnější projev a na druhou stranu my dnes žijeme doopravdy v nestandardní době. Pro mě je doopravdy těžko přijatelné to, že někdo jako Andrej Babiš může být premiérem České republiky. Ale je zvolen. Lidé si ho zvolili. To je sice pravda, ale pokud prostě tady přestává platit jakákoliv politická kultura, člověk, který je obviněn. Ale pořád to máme demokratické volby. To je pravda. A člověk, hnutí ANO a nicméně vyhrálo. To člověk, který je obviněn z podvodu za 50
milionů korun. Nevíme samozřejmě, jestli mu něco takového bude prokázáno v tom probíhajícím trestním řízení. Nicméně, ale ti lidé, kteří ho volili, to věděli. No věděli, dobře. A to ovšem neznamená, že to není výrazný poklesek politické kultury a že to pak vyvolává i reakce, které možná při pětní vzpomínce nejsou. Dobře, ale vy jste člen strany, která je součástí vládní koalice. To je sice pravda, ale já jsem s tím od samého začátku a doteď to trvá nesouhlasil s tím, že někdo jako Andrej Babiš bude premiérem a že se na tom sociální demokracie bude podílet. Stalo se to, to je prostě fakt, ale já to považuji za pokles politické kultury. Já jsem tam byla, mluvila jsem také s lidmi, kteří byli ti, kteří tam byli v roce 68, vynášeli mrtvé, pomáhali raněným a říkali mi, že jim se nelíbí, že na toto pietní místo přichází člověk, který se propojil s komunistickou mocí, vstoupil do ní. A vlastně ti mrtví zahynuli pod tanky komunistické moci, která jim bránila v tom, aby žili svobodně. A tento člověk, který tehdy, Andrej Babiš, vstoupil do komunistické strany a přidal se na stranu těch domácích normalizátorů a na stranu těch ruských okupantů, kteří tady byli, tak tento člověk přizval do vlády komunisty, kteří si myslí, že okupace vlastně nebyla, že to byla nějaká přátelská návštěva a jediný, kdo na to doplatil, bylo komunistické hnutí u nás a všude jinde ve světě. A ten protest lidí, já neobhajuji žádné vulgarity, ale myslím si, že autentický protest lidí je ten, když si řeknou, že na tomto pietním místě nemůže nikdy být člověk, který má takovouto historii a který v současnosti se opírá o komunisty, kteří vlastně zpochybňují, že vůbec nějaká okupace byla. Jinými slovy, zpochybňují, že vůbec ti, kteří zemřeli, přinesli nějakou oběť. Já trvám na tom, že na tomto pietním místě neměl Andrej Babiš co dělat. To nesouvisí s tím, jestli je demokracie. Já jsem poslouchala ty lidi, kteří mi říkali, dáma, která bydlí na Vinohradech stále, která to prožívala a říkala, já to nemůžu strávit. Že on sem přichází člověk, který další, byl komunista a který ano. A aspoň to místo by mělo být místem nějakého smíření. Aspoň to místo. To si měl uvědomit a Andrej Babiš, že má udělat maximum pro to, tak za chvíli bude chodit pan Grospič ke hrobu Milady Horákové, mluvit o tom, jaké to byly zločiny, anebo si neumím představit. Vy tomu můžete pomoct, když se o to budete ne. A je to stejné, ne. Jako kdyby do Lidic přijel mluvit k těm pozůstatkům této vesnice, přijel mluvit někdo, kdo sdílí ideologii hitlerovskou, nacistickou, fašistickou. To už je taková demagogie. Není to demagogie, je to stejné. Vy jste se přidali na stranu tehdejších okupantů a tyhle ty lidi, kteří to potírají, ty, kteří to potírají, máte ve vládě. Koho to máme ve vládě? Tak pro koho jste hlasovali? Paní Němcová, nechme prosím zareagovat. Paní Němcová, pane Vondráčku, prosím, nechme zareagovat pana Grospiče. Já jsem si zvykl v politice na co, ale musím říct, že vy jste nedostižná v tom, jak žonglujete se slovy a vytváříte tu demagogickou atmosféru, která právě možná je před obrazem toho, jak se ty lidé chovali dneska před Českým rozhlasem. Protože já jsem nic takového, z čeho vy mě tady obvinujete, nebo komunistickou stranu neřekl. Neřekla to ani komunistická strana, ale vy okamžitě ty slova pospojujete, jak se vám hodí. Jednou vůči hnutí ano, jednou vůči nám, po druhé zase proti někomu třetímu, koho si vymyslíte a vytvoříte. Ne. Ale to je ten balast a ten maras té politiky a té morálky dnešní společnosti, kterou jste vy vytvořili. Vy mi vytýkáte například ve sněmovně a vaši kolegové a nazýváte mě jako primitivního antikomunistu. A já jsem si říkala, že se vás jednou zeptám, kdo je ten neprimitivní antikomunista. Slyšela jste někdy z mých úst toto slovo? Slyšela jste někdy z mých úst toto vyjádření? A vy jste se nikdy proti tomu nepostavil a nikdy jste neřekl, pane předsedo, tohle to nepoužívejte, protože je to nefér. Víte, co my jsme museli vytrpět za nadávek a osočení od vás ve sněmovně? Myslíme si, že je potřeba se dívat do budoucna a vidět toho, jak se dnes, bohužel, a to je smutný důsledek dnešní doby, těchto výročí zmocňují lidé, kteří z nich chtějí vytřískat politický kapitál a utvářet budoucnost České republiky a maskují ji
tím, že tak se tváří... Tak, pane Grospiči, já už vás zastavím. To je teda opravdu hanebné. Asi budete muset pokračovat zítra v té sněmovně, protože už dál moc času nezbývá. Takže bohužel u toho nebudu vy tam to, tak si to ještě můžete si to říct ještě tady v zákulisí. Já vám všem děkuji za to, že jste přišli do Událostí komentářů. Mějte se hezky, nashledanou. Já si myslím, že to je jako skleníčku o těch proruských nocích. Tolik politici, ti bývalí a teď tedy i ti současní. Už za chvíli vzpomínky ženy, která se stala jedním ze symbolů odporu proti okupaci i vzdoru během následné normalizace. Televizní legenda Kamila Moučková. Kromě bojů v ulicích se hned po začátku invaze rozjela bitva na poli informací. Okupační jednotky dělali všechno proto, aby umlčeli svobodná československá média a nahradili je kolaborantskými zdroji vysílajícími ze zahraničí. Československá televize dokázala udržet svobodné vysílání během invaze skoro týden, a to do 27. srpna. Signál se dařilo šířit i s pomocí tajných vysílačů a přenosových vozů. To všechno díky vynalézavosti a statečnosti televizních techniků. Historické záběry hrubé stavby Kavčích hor i odtud se v srpnu 1968 svobodně vysílalo. Tady stála pouze tato holá budova, která dokonce nebyla ještě ani opláštěná. To byl skelet. Tohleto, to tady nebylo. Nic, to bylo prostě duny. A jenom tady stál takový Tesco barák, kde měli dělníci cement a nářadí. A my jsme zjeli s tím přenosákem do toho Tesco baráku. Takhle tehdy vypadal ukrytý přenosový vůz. Jehož vedoucím byl právě Luboš Fajt. Bylo mu 30 let. Tady byl černobílej tříkamerák a to se dělo improvizované vysílání. To je on ten Tesco barák? Ano. A to, když jsme tam vyjížděli někudy, a tadyhle musí být ta věžkovka, tady jsme tahli kabely nahoru. Z improvizovaného studia tady na Kavčích horách dokázali technici přenosových vozů vysílat několik dní. První zprávy odtud odešly ráno 23. srpna. Provizorní studio na Kavčích horách bylo vybaveno velmi skromně. Vyzdobeno bylo několika plakáty. Byl tu jen stůl se dvěma židlemi, mikrofony a dvě kamery. Když si odmyslíte tu spodní přístavbu a promítnete tu budovu k zemi, tak to bylo od země asi v prvním patře, to studio. Josef Polák byl tehdy v místnosti s telefonem ve výškové budově současného sídla České televize. Měl jediný úkol – pozorovat nedaleké provizorní letiště sovětské armády na Děkance, odkud startovali vrtulníky. Když startovala helikoptéra, tak jsme měli strach, se telefonovalo dolů, aby se přestalo vysílat, protože jsme nevěděli, jestli oni nezaměřují ty vysílače po signále. Luboš Fajt ani Josef Polák nebyli nikdy za svoji činnost v srpnu 1968 potrestáni. V televizi pracovali dál, protože režim je potřeboval na přenosech jako odborníky. Karel Rožánek, Česká televize. Odvážní byli ti za televizními kamerami, ale samozřejmě i ti, kteří stáli před nimi a které znal celý národ. Jeden ze symbolů těch dnů, Kamila Moučková, informovala diváky o událostech hned v první den okupace. Tohle je unikátní záznam z jednoho vysílání těsně po 21. srpnu. Dochoval se ale pouze zvuk. Porušením zásad mezinárodního práva, státní suverenity a ve svých důsledcích velmi poškozuje věc socialismu v očích národů celého světa. Podepsáno prezidium Československé akademie věd. Dostali jsme zprávu od několika občanů z obvodu Praha 7, že prý viděli, jak tři neznámí muži odvedli předsedu České národní rady, doktora Čestmíra Císaře. Žádáme soudruha Císaře, aby se okamžitě přihlásil telefonicky do Československé televize nebo do Československého rozhlasu. Chceme vás, milí přátelé, znovu upozornit na to, že jsou mezi vámi provokatéři, kteří záměrně chtějí vyprovokovat konflikt. Mezi vámi, kteří rozhořčení anebo plačící chodíte po ulicích. Dejte na to pozor, nenechte se vyprovokovat a obracejte se na sovětské vojáky s otázkami. Zachovejte klid. Vážení přátelé, tím prozatím končíme. Zůstaňte i nadále napříjmu. Brzo zase naslyšenou pod heslem jsme s vámi, buďte s námi. To byla Kamila Moučková s hlasatelem Richardem Honzovičem na začátku okupace. A teď Kamila Moučková o 50 let později. Dobrý večer. Dobrý večer, Světlano. Paní Moučková, tuhle fotku, kterou my vidíme za námi, tu máte úplně nejradši. Z té doby, proč?
Je, no, protože to je fotka černobílá, která putovala půl roku po Evropě a je ze Sydney, kde jí vyfotil nějaký, prostě tam je vidět jaksi obrysy obrazovky. Než přišli na to, že je to Moučková z Prahy. A já tu fotku mám strašně ráda. Jsem tam nemytá, nečesaná, ale já si myslím, že tam v tom obličeji, v těch očích, je znát ta tragédie toho dne, toho národa. Tehdejší vysílání televize bylo úplně odlišné od toho dnešního. Jak se k vám tehdy do studia dostávaly informace, které jste potom vysílali, a měli jste vůbec možnost a čas je ověřovat? No, je moc ne, tam prostě to se odehrávalo někdy ve 4:45 ráno, takže docházeli kolegové z redakce a šli do ulic a nosili mi ty zprávy. To nebyly zprávy z pravodajství, to byly informace vlastně a pomoc lidem, aby nechodili tam, kde se střílí, aby dali pozor, že se o těch věcech jedná na nejvyšší úrovni a tak dále. Když jsem četla a poslouchala všechny rozhovory s vámi, které jste kdy dala, tak všude se opakovalo slovo vztek. Nikde nebyla ani zmínka o strachu. Nikdy vás ten strach nedohnal, vždyť jste byla máma od dětí. Asi špatná holka, ale já nevím. Já jsem byla... Já vím, že v televizi se nesmí říkat prostý slova v rozhlase. Proto je jediný slovo. Já se mnou třásl takhle stek. Co si z těch šmejď dovolí? Překročit hranice cizího výsostního státu. To je neskutečné. Z vašeho prvního dne, kdy jste vysílala, se žádný obrazový záznam nedochoval. Dochovaly se potom později zvukové záznamy. A pro vás má ta srpnová okupace jeden takový hodně speciální zvukový věm, který jste si zapamatovala, a to byl pláč miminek v horké srpnové noci. Jak se to stalo, že právě tenhle zvuk vám tak utkvěl v paměti? Zaprvé jsem máma od třech dětí, že jo. Bydlím v Klimensky celý život. A když nás vypnuli cukrák, tak jsem se domluvila s Viktorem Růžičkou, šéfredaktorem televizních novin, že s nima jdu do ilegality. Že prostě jdu do toho vysílání s nima. A on mi říká, Kamilo, rozmysli si to. My víme, že máš doma tři děti. Já jsem říkala, já si nemusím nic rozmýšlet. Já do toho jdu s váma. A šla jsem teda úplně zdrcená domů. Horká srpnová noc, všude otevřený okna a za rohem bylo UVKSČ, že jo, dneska ministerstvo dopravy. A tam výstřely asi 3-4 v noci a začalo plakat jedno miminko. A teď se k tomu přidávali další. To je jediná moje emoce. Já jsem vůbec nebyla v ulicích. Já jsem byla v Hloubětínský Tesl týden, že jo, ve sklepě. Vy jste potom ještě pár měsíců v televizi pracovala. V roce 69 přišel zákaz. Bolelo to hodně? Ne, já jsem od prvního dne dávala výpověď, když jsme začali v září vysílat. Já jsem to nechtěla dělat. A oni mě furt ukecávali, že přijde někdo hrozný. Já jsem říkala, a kdo mě zaručí, že ze mě nebude ten hajzl? Vy jste se potom živila i lepením pytlíků. Nikdy vás nenapadlo jít do emigrace, sebrat děti a odjet pryč za hranici? Já, víte co, já nejsem emigrantský typ. Asi kdyby mi šlo o život, tak bych sebral ty děti a odjela. Taky moje nejstarší dcera Káča odjela do té Anglie, že? Ale ty děti třeba nemohly studovat, ani jeden z nich. Káča promovala v Anglii ve 40. Vy jste dostala od svého otce jako dárek členství ve straně. Řekněte mi, věřila jste vy někdy sama osobně té myšlence socialismu s lidskou tváří, o kterém se vlastně mluvilo před invazí, protože to bylo pražské jaro, které předcházelo té okupaci? Víte co, já jsem dostala tu legitimaci, tatínek, který si přivez jinou ženu z emigrace z Anglie, tak přede mnou takhle položil jednou knížku a říkám, tati, co to je? A on říká, ode dneška, Kamilko, jsi členkou komunistické strany.
Já se za to dodnes stydím. Já jsem to měla v šupleti, já jsem nikdy žádný funkce nedělala, ale já jsem tu knížku měla. Po té invazi nastala takzvaná normalizace. Když byste ji měla popsat jedním slovem, jaké vás napadne ta doba 21 let? Strašný. Vy jste se demokracie dožila až v 61. Ano. Jste naštvaná na to, že vlastně ten nejproduktivnější věk jste prožila v téhle strašné době? Já jsem šťastná, že jsem se dožila v 61 svých letech demokracii. Fašisti, když mě bylo 11 let, přišli. Pak přišel 48. rok, 50. leta, kdy komunisti vraždili a zavírali svý lidi. A já jsem vlastně v tom 89. roce poprvé žila v demokracii, taky samozřejmě jsem byla naštvaná jako ostatní lidi, ale vždycky jsem uklidňovala lidi a říkala jsem pro Boha věčnýho, když žijeme v demokratickým zemi, zaplať pánbu za to. Dnes je vám už 90, jestli se neurazíte, že to řeknu takhle otevřeně. Jste novinářská legenda, pořád sledujete politiku. Jak se vám v těch 90 letech v téhle společnosti dnes žije a dýchá? Já, když jsem teď se dívala na ty čtyři lidi, kteří tady byli přede mnou, tak musím říct jednu věc. Komunisti jsou furt stejný. Jako byli, tak je to teď. Jak může soudruh Filip říct, že nás okupovali Ukrajinci, když to je na hlavu? A jinak pocit z té dnešní politiky? Zlobím se. Na co? Na koho? Na pana prezidenta. A proč? Na pana Babiše, jeho oblíbence. Prostě já nevím, ale mně se to celý nelíbí. Já říkám, aby se sebrali a jeli za tím trpaslíkem v Kremlu a všichni jeli na dovolenou i s panem Filipem a komunistickou stranou na ten anektovaný snad Krym. Tak paní Moučková, já vám děkuji za to, že jste přišla k nám do studia Událostí komentářů. Moc si toho vážíme. Přejeme vám hodně zdraví. Děkuju. A mějte se hezky. Naschledanou. Děkuju. Tolik dnešní Události komentáře. Mimořádné vydání s mimořádným datem. 21. srpen před 50 lety a taky dneska. Možná, protože je 21. srpen, tak bych si dovolil vypůjčit to heslo. Jsme s vámi, buďte s námi. Děkujeme za to, že jste se dívali. Děkujeme našim mimořádným hostům, obzvlášť Kamile Moučkové, za to, že přišla, vážila tu dlouhou cestu a vydržela s námi až do takhle pozdních hodin. Děkujeme i vám, že jste se dívali až doteď a děkujeme. Mějte se hezky. Na shledanou. Hezký večer.